6 Broďanů a 1 Záhorovianka v současné době dojíždí do nově vybudovaného denního stacionáře v areálu nemocnice s poliklinikou. Zařízení, které slavnostně zahájilo provoz 11. října, vzniklo v prostorách bývalé záchranné služby a lékařské služby první pomoci a slouží pro dospělé osoby ve věku 18 až 60 let s tělesným, mentálním či kombinovaným postižením. Historicky tady ta služba víceméně chyběla, protože o nedospělé vlastně postižené osoby jakýmsi způsobem postaráno a jak si ti dospělí mají prostě smůlu a většinou ta péče přechází na rodinu. Pro tyto lidi si myslím, že ten stacionář je vlastně taková pomocná ruka, obrovská pomoc v tom, že po dobu nezbytně nutnou, jo, můžou tady zanechat toho svého člena rodiny, kde o něho bude dobře postaráno. 4členný kvalifikovaný personál v čele s Lenkou Kovaříkovou vítá klienty po celý pracovní týden od 7 do 16 hodin. Maximální denní kapacita zařízení je 12 osob se sníženou soběstačností. Jednak se převlečou v šatně, potom mají bezbariérovou koupelnu i WC, denní krásnou, myslím si, že krásnou denní místnost a potom je tam relaxační místnost a hlavně snůzelen, který asi většina možná našich klientů ani jejich rodinných příslušníků nezná. Je to taková opravdu klidová relaxační místnost, kde za pomoci přítmí, hudby a na vodním lůžku dochází k takové relaxaci a sklidnění. Klidová místnost je navíc vybavená audiotechnikou, masážním křeslem a běžeckým trenažérem. Ani s přepravou nebudou těžkosti. V rámci celé investiční akce ve výši 4 miliony 600 tisíc korun totiž sociální služby Uherský Brod pořídili také 2 prostorné automobily. Velkou část projektu zafinancoval regionální operační program. Městská pokladna přispěla necelými 900 tisíci.